Dobré ráno, milí bratři a sestry. Jak říká svatý otec, buongiorno. Modlitba breviáře je ve spojení s celou církví, se svatým otcem, s biskupy, diecézí. Takže kdykoliv se někdo modlí tuto modlitbu, byť i sám, tak je ve spojení s celou církví. Duch svatý proniká modlitbou církve a propojuje tak každého, kdo ve spojení s ní vzývá Boha. My chceme se spojit prostřednictvím médií i s vámi. Pokud máte najité, anebo i když nemáte texty, tak poslouchejte. Bože, pospěš mi na pomoc. Slyš naše volání. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen. Lásko příliš veliká, Kristus Pán za své sluhy, za nehodného hříšníka, svou krví platí dluhy. Co jsme my měli trpěti, za své nešlechetnosti, Pán Ježíš hráčil snášetí ve své dobrotivosti. Nechtějme více hněvati, Pána tak laskavého, hleďme ho vždy milovati, pro tu dobrotu jeho. Hříšníku, nezlobej sobě, ať se prořešil těžce, kajícímu v každé době Ježíš odpustit ti chce. V jeho srdci učiněná, kopím přeostrým rána, učí, že je otevřena, nám k jeho lásce brána. Ruce své má roztažené, hříšníku k objímání, všech, kteří chtějí zkroušeně, učiní ti pokání. A nemůže se najíti, tak těžká lidská vina, by jí nemohla zhladiti Kristova krev nevinná. Žádný si tedy nezoufej, pro své zlé náklonosti, v Kristovi rány vždy doufej, skrz ně dojdeš milosti. Bůh neušetřil vlastního syna, ale vydal ho za nás za všecky. Smiluj se nade mnou, Bože, pro své milosrdenství, pro své velké slitování zahlaď mou nepravost. Úplně ze mě smyj mou vinu a očist mě od mého hříchu. Neboť já svou nepravost uznávám, můj hřích je stále přede mnou. Jen proti tobě jsem se prohřešil, spáchal jsem, co je před tebou zlé. Takže se ukáže, jak je tvůj rozsudek spravedlivý, že jsi bezúhonný ve svém soudu. Hle, s vinou jsem se narodil a v hříchu mě počala má matka. Hle, líbí se ti upřímné srdce, ve skrytu mě učíš moudrosti. Pokrov mě izopem a budu čistý, umyj mě a budu bělejší než sníh. Popřej mi slyšet hlas veselý a radosti, ať zajasají kosti, které jsi zdrtil. Odvrať svou tvář od mých hříchů a zahlaď všechny mé viny. Stvoř mi čisté srdce, Bože, obnov ve mně ducha vytrvalosti. Neodvrhuj mě od své tváře a neodnímej mi svého svatého ducha. Vrať mi radost ze své ochrany a posilni mou velkodušnost. Bezbožné budu učit tvým cestám a hříšníci se budou obracet k tobě. Zbav mě, Bože, trestu za prolitou krev, Bože můj spasiteli, ať zajásá můj jazyk nad tvou spravedlivostí. Otevři mé rty, Pane, aby má ústa zvěstovala tvou chválu. Vždyť nemáš zálibu v oběti, kdybych věnoval žertvu, nebyla by ti milá. Mou obětí, Bože, je zkroušený duch, zkroušeným a pokorným srdcem, Bože, nepohrdneš. Pane, obšťastní Sion svou přízní, znovu zbuduj hradby Jeruzaléma.
pak oběť najdeš zalíbení v zákonitých obětech, v celopalech i žrtvách. Na oltář ti budou klást bíčky. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku i nyní i vždycky, a na věky věků. Amen. Bůh neušetřil vlastního Syna, ale vydal ho za nás za všechny. Ježíš Kristus nás miluje a svou krví nás zbavil hříchů. Hospodine, slyšel jsem tvou zprávu. Bál jsem se, Hospodine, tvého díla. V průběhu let ho uskuteční, v průběhu let ho oznám. Kdykoliv se hněváš, vzpomeň na smilování. Bůh přijde z Temanu, svatý z hory Faran. Jeho velebnost zahaluje nebesa, země je plná jeho slávy. Sám září jako světlo, z rukou mu tryskají paprsky. Tam je skryta jeho síla. Vyšel si spasit svůj národ, spasit jej i svého pomazaného. Svým koním si otevřel cestu v moři, v bahnu mnoha vod. Slyšel jsem o tom a mé nitro se zachvělo. Rty se mi třásly strachem při té zprávě. Kostižer mi vzniká do kostí, mé kroky pode mnou vrávorají. Počkám však v klidu na den tísně, jenž dolehne na lid, který se na nás chce vrhnout. I když zklame víno z olivy a pole nevydají pokrm. I když zmizí brak ze stáje a skot nebude v chlébe. Já přesto budu jásat v Hospodinu, budu plesat Bohu svém spasiteli. Hospodin Pán je mou silou, mé nohy učiní podobné nohám lani a zavede mě na výši. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku i nyní i vždycky, a na věky věků. Amen. Ježíš Kristus nás miluje a svou krví nás zbavil hříchů. Tvému kříži se klaníme, Pane, a slavíme tvé svaté vzkříšení, neboť kříž přinesl radost celému světu. Jeruzaléme, oslavuj Hospodina. Chval svého Boha Sione. Že zpevnil závory tvých brán, požehnal tvým synům v tobě. Zjednal tvému území pokoj, a si dítě jadrnou pšenicí. Sesílá svůj rozkaz na zemi, rychle běží jeho slovo. Dává sníh jako vlnu, jiní sype jako popel. Zházuje své krupobytí jako drobty chleba, jeho mrazem tuhnou vody. Posílá své slovo a rozpouští je, poručí zavanout svému větru a vody se rozproudí. Tak nejednal se žádným národem, nezdělil jim svá přikázání. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku i nyní i vždycky, a na věky věků. Amen. Tvému kříži se klaníme, Pane, a slavíme tvé svaté vzkříšení. Neboť kříž přinesl radost celému světu. Hle, můj služebník dojde úspěchu, bude povýšen, povznesen k velké vznešenosti, jak mnozí budou nad ním žasnout. Neboť jeho podoba byla nelidsky zohavena, vzhledem se nepodobá člověku. On přivede v údiv mnohé národy,
králové před ním zavřou svá ústa, neboť spatřili, co se jim neřeklo, spozorovali, co dříve neslyšeli. Kristus byl pro nás poslušný až k smrti, a to k smrti na kříži. Pilát dal zhotovit a připevnit na kříž nápis Ježíš Nazarecký, židovský král. Pochválen buď Hospodin, Bůh Izraele. Navštívil a vykoupil svůj lid. Vzbudil nám mocného spasitele, z rodu svého služebníka Davida. Jak slíbil od pradávna ústy svých svatých proroků, zachránil nás od nepřátel, z rukou všech, kdo nás nenávidí. Slitoval se nad našimi otci, rozpomenul se na svou svatou smlouvu, na přísahu, kterou se zavázal našemu otci Abrahamovi. Že nám dopřeje, abychom mu beze strachu a vysvobození z rukou nepřátel zbožně a spravedlivě sloužili po všechny dny svého života. A ty, dítě, budeš prorokem Nejvyššího, neboť půjdeš před Pánem připravit mu cestu. Dát jeho lidu poznání spásy v odpuštění hříchů. Z milosrdné lásky našeho Boha, s kterou nás navštívil ten, který vychází z výsosti. Aby zazářil těm, kdo žijí v temnotě a v stínu smrti, a uvedl naše kroky na cestu pokoje. Sláva Otci i Synu, i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen. Pilát dal zhotovit a připevnit na kříž nápis Ježíš Nazarecký, židovský král. Náš vykupitel pro nás trpěl, byl pohřben a vstal z mrtvých. Klanějme se mu s upřímnou zbožností a pokorně prosme a budeme odpovídat: Pane, smiluj se nad námi. Pane, smiluj se nad námi. Živote náš, svou smrtí na kříži jsi přemohl peklo i smrt. Kéž umíráme ve spojení s tebou, abychom byli s tebou také slavně vzkříšeni. Pane, smiluj se nad námi. Králi náš, ty jsi byl lidmi potupen a pošlapán jako červ. Kéž jsme i my připraveni snášet utrpení, z něhož pramení spása. Pane, smiluj se nad námi. Spáso naše, ty jsi vydal svůj život vlastním lidem. Kéž se navzájem milujeme, jako ty jsi miloval nás. Pane, smiluj se nad námi. Spasiteli náš, ty jsi rozepěl ruce na kříži a přitáhl k sobě všechna pokolení. Zhromáždí svůj rozptýlený lid ve svém království. Pane, smiluj se nad námi. Základem a podstatným prvkem každé modlitby je modlitba, kterou nás naučil náš Pán, tak se ji nyní pomodleme. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěd se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Bože, Tvůj Syn, náš Pán Ježíš Kristus, se vydal za nás ochotně do rukou hříšníků a podstoupil muka kříže. Prosíme Tě, dej, ať jeho oběť přinese všem lidem spásu, neboť on s Tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. A křížem, kterým nás Pán vykoupil, jeho znamením, ať vás Pán požehná. Pán s vámi. I s tebou. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen.
Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky.